Pohádka, kterou budu vyprávět, se jmenuje Ošípkové růžence. Před dávnými a dávnými časy žili v daleké zemi král a královna. Té královně se narodilo děvčátko krásné jako růžička. Dali mu proto jméno Růženka. Jedné noci se královně zdálo, že vidí u kolébky s děťátkem tři staré ženy. V rukou drželi rozžaté svíce. První z nich se sklonila nad kolébkou a řekla: budeš krásná a dobrá jako chléb. Druhá však vyřkla jiné proroctví. Až ti bude 15 let, píchneš se vřetánkem a zahyneš. Tu přistoupila ke kolébce třetí žena, dítě políbila a změnila zlou předpověď. Až tě najde ten, koho k tobě upřímné srdce a láska dovede, probudíš se k životu. Ty tři ženy byly sudičky. Královna chtěla vykřiknout, ale nemohla se probrat z těžkého snu a sudičky zmizely. Ještě v noci vyprávěla králi, co se jí zdálo. Ráno král nařídil, že všechny kolovraty, vřetena a motovidla musí z hradu pryč a nikdo se nesmí opovážit přijít na hradě přízí. Bál se o růženku a nechtěl, aby se zlé proroctví splnilo. Léta plynula a na sudičky a jejich proroctví se zapomnělo. Z růženky vyrostla krásná dívka. Jednou, když už jí bylo 15 let, procházela se zahradou a došla až ke staré hradní věži. Nikdy v té věži nebyla. Dvířka byla pootevřena a růženka byla zvědavá. Vešla do věže a šla nahoru po točitých schodech, až přišla do světnice, v níž seděla vedchá stařenka a předla na kolovrátku. Růženka se podivila, ještě nikdy neviděla kolovrátek a stařenku neznala. Chvíli se dívala, potom sáhla po vřetánku, píchla se do prstu a tvrdě usnula. A v tu chvíli tvrdý spánek zachvátil celý hrad. Usnuli král i královna, oheň v krbech zhasl, usnuli koně i psi a kočky a všecko, co bylo živé. Kuchař, který zrovna chtěl zatahat za vlasy kuchtíka, protože něco provedl, usnul s nataženou rukou. Voda přestala téci, i vítr se stišil a život na hradě zmlkl a ustal. Čas utíkal a okolo hradu vyrostlo šípkové houští. Vyrostlo a zhoustlo a brzo bylo tak vysoké, že zakrylo celý hrad i vysokou věž, v níž spala růženka. Nikdo už ani nepoznal, kde hrad stával. Ale na spící princeznu lidé nezapomněli. Říkalo se jí šípková růženka, protože jí skrývali šípkové keře. Pověst o její kráse se vyprávěla po celé zemi. Ten, kdo ji ze spánku vysvobodí, dostane prý celé království. Mnoho cizích princů se pokoušelo šípkovou růženku najít a vysvobodit, ale žádnému se nepodařilo projít trním a dostat se k hradu. Marně hledali, marně se prosekávali a prodírali houštím, a když houští zapálili, rostlo před nimi znovu a bylo ještě hustší. Mnohý princ také v trní uvázl, zabloudil a zahynul, protože neměl upřímné srdce a lásku k spící princezně, ale toužil jen po bohatství. Jednou přišel do té země mladý a krásný jinoch.
slyšel o šípkové růžence a stále na ní myslil. Nechtěl bohatství ani království, chtěl jen šípkovou růženku. A jak putoval zemí, přišel do velikého černého lesa. Dlouho v něm bloudil, až náhle ucítil vůni růží a spatřil šípkové houští. Když k němu došel, keře se před ním sami rozestoupily a jinoch jimi snadno prošel. Lehce se dostal až ke hradu a vstoupil do věže. Tam v malé světničce spala šípková růženka. Až se mu dech zatajil, když uviděl, jak je krásná. Pohladil ji po vlasech a políbil ji. V tu chvíli se spící princezna probudila a s ní se probudil i celý hrad a zahrada. Ptáci se rozespívali, koně zařechtali a psi zaštěkali. Sluníčko vysvítlo, dlouhý spánek odešel a život se navrátil. Kuchař v kuchyni zatahal kuchtíka za vlasy, až vykřikl. Oheň se rozhořel a voda se opět rozproudila. Šípková růženka se na jinocha hezky usmála, vzala jej za ruku a zavedla jej ke králi a královně. A brzo byla veselá svatba. Škoda, že jsem na ní nebyl, byl bych se býval měl moc dobře.